Mocný zlatý drak, ochránce země tisíce legend, byl napaden a spadl z nebe. Rozdělil se na 5 živlů. Ty zmizel. Obávali jsme se, že jsme je ztratili. Za jejich nepřítomnosti se objevilo zlo a zmocnilo se země. Ale po 12 letech se živly znovu objevily. Kapka, voda. Shaoyan, dřevo. Jinho, skok. Miua, země. A Flameo, oheň. Pokud má být znovu nastolen mír a harmonie, musí spojit své síly v boji. Minimax uvádí pan Kapka. Věrnost. Živly musí být tam dole. Nevidím je. Jo, vidím nějakého hloupého koukajícího netvora, ale je daleko. Hledejte dál. Brzy se setmí a to už je jak živ nenajdeme. Dobrá, není to nejpříjemnější způsob cestování, ale je to jediný způsob, jak se dostat přes údolí bez povšimnutí. Komu je nepohodlně? To je bůh, držte se! Sklouzávám! Dívka přes palubu, opusťte jaky! Rychle, ukryjte se dřív, než se usadí prach. To bylo těsný. Jo, mohl jsem se pošramotit. Omlouvám se, že jsem se pustila. Celé moje tělo bylo najednou slabé. Nevyčítej si to, Shaoyan. Jsi jen člověk. Díky, že mi to připomínáš. No, Kapko, Co jsem řekl? myslím, že se Shaoyan někdy cítí špatně, že nemá sílu živlů. Proto musíme být citlivější, to je vše. Musíme si dávat pozor na spoustu věcí. Takže já myslím, že můžeme zvládnout i to. Ale létající pevnost se může každou chvíli vrátit. Brzy bude tma, v noci nás nemůžou sledovat. Do té doby se budeme ukrývat. Hej, Shaoyan. Hele, jen jsem se chtěl omluvit. Vždyť víš, že jsem připomněl, že nejsi živel. Víš, to není tak, že nehraješ roli v téhle misi. Ať je tvůj úkol jakýkoliv, je důležitý. Necháš tu větev na pokoji? Promiň. Jen se v poslední době cítím tak divně. Potřebuju být občas sama. Venku je příliš velká tma, abychom cokoliv viděli, generále. Jo, a mám tak unavené oči ze sledování, že bych... Ještě se netulte ke svým plišáčkům, mý neteční lokaji. Ráno možná přijde dřív, než si myslíte. Co? Z koulí chaosu. Když je vystřelím na měsíc, tak ten patetický satelit začne hořet a zářit jasně jako slunce. Už žádná noc bez váha. Můžeme hledat živly non-stop. Jo, chytáš se rychle, Flame. Grabe, dej ji do měsíčního katapultu. A až to dokončíme, budu ovládat měsíc stejně jako zemi tisíce legend. Jsem šéf. Já myslel, že měsíc ovládá bohyně měsíce. Už ne na dlouho. Grabe, přestaň si hrát a dej ji do katapultu. Flame, odpal kouli chaosu. Všichni vstávat. Pojďme, teď je bezpečné cestovat. Nemůžeme tady zůstat přes noc. Je tady krásně. A cítím se tu bezpečně. Ne, potřebujeme tmu, abychom se vzdálili bůhovi. Noc nepotrvá věčně. Měsíc hoří! Rychle, ukryjte se. Zdá se, že má někdo potíže.
Funguje to. Vidím stejně dobře jako ve dne. A počkat, je tam ještě někdo. Cizinec. Aha. Nekouknout. Tak můj plán fungoval. Ta cizinka je žena, která bude mou nevěstou. Ještě žije. Páni, to bylo vážný. Jsi v pořádku? Co se stalo? Meditovala jsem ve svém oblíbeném měsíčním kráteru, když ta koule chaosu přiletěla a pak si jen pamatuju, že jsem letěla jak meteorit. Měsíc. Ty musíš být Chang'er, bohyně měsíce. Podívejte se na můj domov, je v plamenech. Tolik špatných vibrací, musím se uklidnit. Měsíc. Koule chaosu zapálila celý měsíc. Tohle je jasná práce generála Bu. Nemožné, obyčejný smrtelník by tohle nedokázal. Snažíme se v blízkosti jistých lidí být taktní ohledně záležitostí se smrtelníky. A nech toho, Jinho. Myslela jsem tím, že poslední smrtelník, který byl schopný se trefit do nebeského tělesa, byl lučišník Yi. Ten lučištník Yi, který se střelil 9 sluncí, 9 kouzelnými šipy za 9 vteřin, páv. Nikdo nepřekonal jeho rekord. Kdyby byl tady, mohl by uhasit ten měsíc. No, on žije v těch lesích. To je náhoda. Ani ne, tohle údolí je místo, kde roste dřevo na kouzelné šípy. Tak pojďme pro něj, aby vypnul noční světlo generála Bu. Počkat, kde je Šautu? Šau, kdo? Můj králík byl se mnou. Musel se asi vylekat a utéct. Tady Šautu, tady králíčku, puťuťuňuňuňu, tady Šautu. Ty a Shaoyan běžte najít lučištníka Jinho a já pomůžeme hledat králíčka Puťuňuňu. Dobře, ale nezapomeňte, létající pevnost tady může být každou chvíli. Celou dobu sledujte nebe. Tady Šautu, tady králíčku, puťuňuňu. Tahle past by měla být pro živly a měsíční dívku dost velká. Co, grabe? Už je snídaně, Přestaň už usínat. ale jsem tak unavený. A teď, když je pořád světlo, se už nikdy nevyspím. Až chytneme živly a měsíční dívku, tak tě sám uložím k spánku. Páni, lučištník Yi asi trénuje 24 hodin denně a na všem. Dobře, on je naše jediná šance. Halo, lučištníku Yi. Kdo jste? Co chcete v tuhle noční hodinu? Pane, potřebujeme vaši pomoc. Jo, jak můžete vidět měsíc? Co je s měsícem? Promiňte, neměl jsem své brýle. Tak, co jsi říkal, mladý muži? Shaoyan, myslím, že máme problém. Shautu. Šauto! Je tady někde, cítím jeho silnou auru. Promiň, ten pach od jaku se ještě nevyvětral. Možná bychom měli přemýšlet, kam by se asi schoval králík. Jasně, nějaké nápady? Šautu má rád místa s přátelskými vibracemi, dobrou karmou a mrkví. Možná utekl do lesa? Šautu, tady, králíčku, Šautu. puťuňuňu. Hned se k vám přidám, jen co dostanu nohu z téhle jámy. Přestaň! Co to je? Ta jáma je chlupatá, lechtá to! Můj Šautu, našli jsme tě. A my našli vás. My? Jen jeden z vás je vzhůru. Cože? O ne, zase! Buď se! Generál Bu má s tebou velké plány, dámo. Co to kapka říkala? Jasně, do Ragontaido! Ano, jasně, do Ragontaido. Neboj se, Chang'er, my tě ochráníme. Jasně, tebe a králíka. Chtěl bych položit své ruce na toho ničemu, který ublížil bohyni měsíce. Samozřejmě, že pro vás uhasím ten oheň. Ale lučišníku Yi, jsi si jistý, že to ještě umíš? Nezapomeň, že jsem sestřelil 9 sluncí za 9 vteřin. Lučištníku Yi, myslím, že to máte opačně.
Já vím, jen jsem to zkoušel. Teď se dívejte na střed terče. Tam toho terče? Kdykoliv budeš připraven. Musíš nechat své či plynout do tětivy luku. Ještě mi to jde. Lučišníku, obávám se, že nejde. Co? Ale já každý den trénuju celé hodiny. A trefil ses do všeho, jen ne do cíle. Takže jsem nedojel dikobrata. Asi mi to způsobilo to koukání do 9 sluncí. Lučišníku, pořád si legendou. Mohl bys mě naučit, jak vystřelit na měsíc. S tvými schopnostmi a mým zrakem nemůžeme neuspět. No, co můžeme ztratit? Je to těžší, než jsem si myslel. Jsem v pohodě. Nemůžeme se posadit, dát si jasmínový čaj a promluvit si o tom? Za mě mluvíme ohnivé koule! Co? Kdo to byl? No tak. To je to nejlepší, co dokážeš? Ha, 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 ha. A to nebylo dobrý, člověče. Jasně, že nejsem hodný, jsem živel ohně. Tak se seznam s chlupatým živlem. Nadej, Šoutu. No tak. Vrať se s mým králíčkem. Řekla jsem, vrať mi ho. Dobrá práce, Grabe, zavedl si je přímo do pasti. Jasně, past. Samozřejmě. Sundej mi toho ďábelského králíka z ocasu. Alespoň tě udrží vzhůru. A teď nezapomeň, co jsem tě naučil. Soustřeď se na tětivu. Nech své či plynout. Teď vypust šíp. Neboj se, máme spoustu šípů. I když asi docházejí slepice. Co myslíš tím, že tam nebyl Kapka? Ale jako bonus máme tohle králíka. To je mi jedno. Vraťte se tam a najděte Kapku. Tak, 2 živly a díky tobě, Chunk Air, budu mít ostatní co nevidět. S tvou pomocí brzy budu mít kontrolu nad měsícem na věky. Juhu! Dokázal si to. Dobrá práce, chlapče. Potřebuješ koupel. Bez tebe bych to nezvládl, Lučišníku. Je čas uhasit oheň. Tentokrát se musíš moc soustředit. Šíp z kouzelného měsíčního květu potřebuje hodně energie. Kouzelný měsíční, cože? Víš, jen šíp udělaný ze stromu měsíčního květu doletí až na měsíc a uhasí požár. A kde je? Já ho nemám. Když jsou potřeba, nabídne je strom měsíčního květu. A kde je strom měsíčního květu? To musí být ten strom, pod kterým jsme se ukrývali. Chunk Air říkala, že kouzelný strom je v údolí. To je on. Strom, který zasadila bohyně měsíce do údolí jako dárek na rozloučenou, než zaujala místo na nebi. Dobrý nápad, Shaoyan. Pojďme k němu. Ukážu vám cestu. Cestu známe, díky za všechno. Hodně štěstí. Než jsem zapálil měsíc, den neměl dost hodin na všechny ty otravné práce, které je potřeba udělat, jako je drancování a terorizování. Ty máš tak špatnou karmu, člověče. Neboj se, můj malý měsíční paprsku. Obnovím měsíc, jakmile budu mít všechny živly. A my budeme manželé. Cože? Svatba bude dřív než za hodinu. Nepřijď pozdě. Nemůžu si ho vzít.
Jasně, je drzý a ošklivý a nejspíš v domácnosti nehne prstem. Ne, a pokud se vezmeme, tak bude ovládat ten měsíc. Navždy. No? Kde jsou ostatní? Ten králík se opravdu umí dobře schovávat. Budeme muset začít bez nich. Hledej větve ve tvaru šípů. Tahle je dokonalá. Nedělej to! Au, proč ne? Neposlouchal jsi. Lučištník ji říkal, že strom nabízí větve na šípy. A jak ho k tomu donutíme? Já nevím. Au, co se stalo? Strom nás asi slyšel. Jak by nás ten hloupý strom mohl slyšet? Au, au, to stačí. Možná bychom teď měli říct děkujeme. Děkuju ti, strome měsíčního květu, za tvé dary. 3 šípy. Budou stačit. Potřebuju jen jeden. Co to? Flejmo! Tak, Grabe, jak si dáš svůj čaj? Protože jdu ohřát vodu. Ty vystřel šíp, já je zdržím. To nevadí. Ještě mám 2 šípy. Musím se soustředit. Tak ne. Paspíš si, Kačko! Bitva je nepříjemně blízko. Ne? Pokus se střelit tohle. Ne, strom ne! Má snad velká kapka problém. Ty jsi můj problém, ty kousku uhlí. Došly ti šípy a držíš to úplně naopak. Říká kdo? Karko, použij svou vodu na strom. Tentokrát tě dostanu, ty velká kapko. No, minul si mě. To nebylo na tebe. Ach ne. Oheň vysušil všechnu vlhkost ze vzduchu. Dávej pozor, Kačko! Puste mě, vy přirostlé střešní tašky. Dobrá, Grabe, pojďme. Zapomeň na ní. Generál chce jen živly. Ona není nikdo, 0. Chápu to. Ne, Kačko! Budu v pořádku, postarej se o strom. To je ale den. 3 živly a bohyně měsíce. Teď už jen musím najít živel dřeva a budu mít kompletní sbírečku. To my budeme kompletní, až ho najdeme. A budeš toho litovat. Nebuď smutná, má nevěstínko, nechceš se mračit na svatebních fotkách, ne? Svatebních fotkách? Dočista se zbláznil. Ne, slyšel jsi to. Ožení se s Chang'e, aby mohl ovládat měsíc. Ach ne, to bude katastrofa. Jo, jak divně zní paní generálová Buová. Je něco, co můžu udělat? Ale co? Už nezbývají žádné šípy a z tebe nic nezůstalo. Kéž by to byl mistr Jun. Co by jen řekl? Jak může tak malý stromek vyrůst v silný strom? Síla růst je uvnitř v něm od chvíle, kdy se zrodí. Stejně jako je v tobě moc vyrůstát. Čekám na rozkvět. Květ! To je všechno, co zůstalo ze stromu. Má ještě své kouzlo? Ale potřebuju šíp. Přeleď přes kouli chaosu. Musím jít na záchod. Promiň, ale je to jediná věc, co mě napadla, jak se odsud dostat. A jak přesně dlouho trvá, než zámek zrezají? Napij se, pak budeme manželé.
Ani nápad, člověče. Řekl jsem, napij se. A dej mi navždy moc nad měsícem. Nikdy. Ne, buď se napiješ, nebo budeme hodovat smaženého králíčka. Ale ne, Šautu. No, napij se. Jsi moc zlý muž. Dobře? Souhlasím. Vezmeme se. Je to tak romantické. Jasně. Co se to děje? Co to děláš? Můj měsíc. Kdo si dovolil uhasit můj měsíc? Tvůj měsíc? Kde je? Chuck, co se děje? Mám zpět své schopnosti. Někdo uhasil kouli chaosu a obnovil můj měsíc. Nebyl jsi to ty? Možná s tím má něco společného Xiaoyan. Ale jak? Strom měsíčního květu byl v plamenech a ona neměla šíp. Pojďme to zjistit. Naskočte si. Chytně Rozepřejte pevnost, letíme za nimi. Ale byl pryč. Uškvařený. Říkala jsem to. Strom měsíčního květu je kouzelný. Je plný životní síly. Ale kde je Xiaoyan? Tam, kde se zrodila. Aha. Co to má z pletí? Jak to, že vypadá jako... Dřevo. Teď si vzpomínám, kde jsi mi předtím viděla. Narodila se na mém stromě. Chceš říct, že je... Proč mi to mistr Jun neřekl? Cože? Co se stalo? Kde to jsem? Jsi v pořádku, Xiaoyan. Vlastně jsi víc než v pořádku. To se ti říká snadno. Ty jsi nespadl ze stromu, ale... byl spálený. A co se stalo s mou kůží? Vypadáš jako kus nábytku. Nechápeš to? Narodila ses na stromě. On ti dal své větve. Co? Jak? Ty jsi dřevěný živel. Jsem? Jasně, už nejsi jen neužitečný smrtelník. Au, co je? Letající pevnost. Skvělý. Raději půjdu. Děkuji vám, že vy buďte v pohodě. Ahoj, živly. Líbí se mi, jak to zní. Co uděláme s generálem Bu? Kde je stádo Jaku, když ho Když potřebuješ? jsem živel dřeva, tak možná můžu něco udělat. Bohyně měsíce je pryč. Ty prokleté živly mi za to zaplatí. No? Teď už mi neutečou. Mám vás. Co se to děje? Proč se nevíme? Bude jim trvat hodiny, než se vyprostí. Dost času na to, abychom získali náskok a šli tam, kam nám ukáže dračí oko. Působivé schopnosti, Xiaoyan. Co můžu říct? Asi jsem se tak narodila. Pojďme, musíme obnovit zlatého draka. Slez ze mě, drape, slez ze mě, dělej! Na české verzi spolupracovali Michal Holán, Kateřina Velebová, Bohumil Švarc-mladší, René Slováčková, Libor Terš, Tomáš Juřička, Zuzana Hykyšová, Marek Libert. Překlad Karmen Kuchárová, zvuk Janek Maňhal, produkce Jan Morávek, úprava a režie Václav Merhaut. Vyrobila IV agentura ve studiu Grand Dubbing v roce 2009.